Američtí prezidenti, část 16. V minulé části jsem se začal zabývat atentátem na prezidenta Johna Fitzgeralda Kennedyho. Hned od počátku po této vraždě se objevila celá řada nesrovnalostí a pochybností. Na rozdíl od předešlých vražd amerických prezidentů v minulosti, při této vraždě se jednoznačně nevyšetřilo ani pozadí, ani příčiny, ale ani kolik vlastně bylo střelců. Po celá desetiletí a prakticky až do dnešních dnů se tímto atentátem zabývají badatelé, historici a publicisté, ale pokud se neodtajní veškerá dokumentace, čisté pravdy se zřejmě nikdo nedopátrá. A tak se podívám nejprve na oficiální verzi celého případu a pak i na některé z konspiračních teorií, pokud se vůbec o konspiraci jedná. <těk> Nejdříve fakta. Atentát na 35. prezidenta Spojených států byl spáchán v pátek 22. listopadu 1963 ve 12 hodin 30 minut místního času. John Fitzgerald Kennedy byl smrtelně zraněn střelou z pušky Carcano M91 38, když v rámci své prezidentské kampaně na další volební období projížděl v otevřeném voze ulicemi Dallasu, byl doprovázen manželkou Jacqueline, texaským guvernérem Johnem Connellym a jeho manželkou Nelly. Při tomto atentátu byl vážně zraněn i guvernér Connelly, ale ten atentát však přežil. Vzhledem k tomu, že atentát na prezidenta Kennedyho dodnes plní stánky novin, především při výročích, budu se tomuto atentátu věnovat o něco podrobněji, než jsem to činil u předešlých atentátů na prezidenty USA. Jedná se o to, že v době atentátu na Kennedyho byl svět ve struné válce mezi tehdejšími hlavními světovými velmocemi USA a Sovětským svazem a přestal karibskou krizi, kdy byl svět jen malý krůček od jaderné války. Tato studená válka a snaha rozpoutat další konflikt tentokrát již nikoli se sovětským svazem, nýbrž s nástupnickou Ruskou federací, je tady opět. A navíc je zcela zřejmé, že někdejší studená válka neskončila úplně, jenom si vzala dovolenou a nyní se rozpoutala opět s nestenčenou silou. Z toho vyplývá, že události v Davasu v roce 1963 mají přímou souvislost s politickou situací i dnes. A to je příčina, proč se hodlám atentátem na Kennedyho zabývat podrobněji, nežli jsem to činil u jiných podobných událostí. John Fitzgerald Kennedy byl složitou osobností a netajil se svým sklonem k autoritářství. Proto se jaksi vymkl kontrole sil v pozadí, které jej, ostatně jako všechny prezidenty v USA v minulém století, dosadili do této funkce. V podstatě, a to je domněnka, která je však širokou odbornou veřejností přijímána jako fakt, si podepsala rozsudek smrti svou snahou odstranit Federální rezervní fond, známý to FED, a především jej odstřihnout od tisku dolarů a tím pádem od naprostého ekonomického, ale i politického ovládání státu. A to se neodpouští. Za druhé, byla velmi složitá situace, Vzhledem ke studené válce a Kennedy se netajil svým odporem ke komunismu, ale i k jeho největšímu symbolu, Sovětskému svazu. Měl za sebou, co by prezident, celou řadu akcí, s nimiž nestraný svět nemohl souhlasit. Již jsem o ní hovořil, krize v Berlíně, neúspěšná akce CIA s pověřením prezidenta v Zátoce svíní při pokusu odstranit na Kubě Fidela Castra vypnulo na povrch poměrně mnoho neúspěšných atentátů na toho politika, za nimi stál v podstatě taktéž Kennedy, co by prezident. <coughs> A za jeho vlády se začala prakticky větnamská válka, která pak vyvrcholila za jeho nástupce Johnsona. Nesmíme ani zapomínat, v rámci studené války na soutěžení obou velmocí v závodech o dobývání vesmíru, kdy zatím USA prohrávali, a byl to právě Kennedy, který prohlásil, že ještě v tomto desetiletí přistanou američané na měsíci. Samozřejmě, že se jednalo o tédejší časový úsek. A proč si vybral zrovna Dallas, když se předem vědělo, že tam příliš oblíbené není? Mělo to několik důvodů. Uvedu alespoň tři nejdůležitější. Za prvé byl nejvyšší čas rozjet volební kampaň naplno. Druhým důvodem bylo zajištění sponzorských peněz na kampaň právě z těchto států na volby v listopadu o rok později, tedy v roce 1964. A třetím, řekl bych hlavním důvodem, proč se Kennedy a jeho tým rozhodl pro zahájení kampaně právě v Dallasu byl ten, že právě v tomto městě v prezidentských volbách v roce 1960 získal Kennedy nejmenší podporu ze všech velkých měst USA, a tak si chtěl s dostatečným násobkem zajistit podporu právě tady. Rozhodnutí o této návštěvě padlo již 5. června 1963 při společném jednání prezidenta Kennedyho, viceprezidenta Lyndona Johnsona a texaského guvernéra Johna Connellyho. Toto jednání zohledňovalo i bezpečnostní opatření zvláště proto, že vznikly pochybnosti o bezpečnosti prezidenta, v důsledku předešlé události během oslav Dne OSN, kdy byl právě v Dallasu napaden nejen slovně, ale i fyzicky vysanec Spojených států v OSN Edley Stevenson. Ten přežil, ale ochranka měla co dělat, aby jej před rozvážněním davem uchránila. Tehdy tajemník prezidenta jménem Lincoln Kennedy ho před návštěvou Dallasu varoval. A když už tam chtěl jet, doporučoval nejet otevřeným automobilem, nejbrž uzavřenou obrněnou limuzínou, která by odolala i střele se zvýšenou průrazností. Kennedy tyto tajemníkovi obavy odmítl. Dále se probírala i možnost ukrytého odstřelovače, neboť terén ve městě byl k tomu vhodný. Proto se vybírala nejvhodnější trasa. Ostatně již při této poradě a později i v mnoha dalších se Kennedy nejvíce obával právě jako by měl tušení. V původním plánu po vybrání trasy měli pokusem běžet hustě kolem pomalu jedoucího automobilu s prezidentem členové ochranky, <coughs> aby tak znemožnili střelci zamířit na prezidenta a v podstatě by ho kryli svými těly. Tragédií bylo, že tito členové byli před výjezdem kolony z letiště odvoláni. Proč asi? V plánu tež bylo, že se korona ani na chvilku nezastaví. Ale nedodrželo se to ve dvou případech. Poprvé nechal prezident, a byl to jeho rozkaz, svůj vůz zastavit u houfu malých dětí s nápisem Pane prezidente, prosíme, zastavte a potřeste si s, náma, s námi rukou. A Kennedy poslechl. druhé nechal vůz zastavit u skupinky řádových sester, které pozdravil a prohodil s nimi pár slov. Při této příležitosti si všiml na rohu Reganovy ulice v davu lidí kněze s bílým kolárkem a široce se na něho usmál a pokynul mu rukou na pozdrav. S okolností tím knězem byl Oscar Hubert z nedalekého kostela, katolík, stejně jako Kennedy, který mu později udělil poslední pomazání. Inu, paradox času. Nebudu popisovat atentát na prezidenta Kennedyho tak obšírně, jak by si zasloužil, protože by to časové vydalo přinejmenším na dvě pokračování tohoto cyklu. Proto se zmíním jen o těch nejdůležitějších záležitostech a i tak toho bude poměrně dost. Jak jsem mi říkal, nejdřív se podívám na výsledky oficiálního výsledku, oficiální, oficiálních výsledků vyšetřování státní vyšetřovací komise, kterou známe jako Vorenova komise. Podle ní, ve chvíli, kdy jela limuzína s prezidentem a jeho doprovodem kolem texaského knižního velkoobchodu a začala právě výjíždět stále velmi pomalým tempem, aby si davy mohli prezidenta pořádně prohlédnout a on jim kynul do ulice Elm Street, kdo si zahájil palbu na prezidenta. Většina kolem stojících svědků po atentátu při výstechu uváděla, že padly celkem tři výstřely. První střela minula a směřovala do chodníku. Lidé zatím byli v klidu. Světkové uváděli, že se domnívali, že se jednalo o ránu z výfuku špatně seřízeného auta. John Fitzgerald Kennedy a guvernér Connelly se zmateně rozlíželi v tomto okamžiku kolem sebe. V tom ale Connelly poznal, že se jednalo o výstřel a vykřikl: O, ne, ne, ne! Prezident právě v tuto chvíli mával zvíženou rukou davům po své pravici, když mu další kulka vnikla do vrchní části zad, prošla jeho krkem a vyšla ven dícnem. Poté zvedl ruce a chytil se za krk. Zavrávoval nejprve směrem dopředu, potom vlevo. To je velmi důležitý fakt. Manželka je opjala se slovy, ale ne, můj bože, zastřelili mi manžela. Chvíli se odmlčela a pak dodala, miluju tě, Jacku. V tu chvíli ale sišel tajný agent Kellerman, který byl vedle, vlevo vedle vozu, jak prezident zachroptil větu. Můj bože, trefili mě. Podle původní teorie jedné kulky měla tatáž kulka zasáhnout i guvernéra Connellyho, projela mu zády hrudníkem, pravým zápěstím a levým stehnem. Hned po zásahu vykřikl. Můj bože, Oni nás tady všechny zabijí. Stvrzením teorie jedné kulky, která byla později zcela opuštěna, nehraje fakt, že toto zranění prezidenta nebylo smrtelné. Ozvala se však další rána. A to již bylo v době, kdy limuzína nabírala rychlost, aby z místa co nejrychleji ujela, a zasáhla pravou část Kennedyho hlavy, ze které vytrhla kus tkáně o velikosti lidské pěsti. Kapota kufru limuzíny a jeden z policistů na motocyklu jedoucí jako doprovod za vozem byli v tu chvíli potřístěni krví a částmi mozkové tkáně. Voranova komise podle dochovaných filmových závěrů uvádí, že paní Kennedyová v tuto chvíli v šoku vlezla na zadní kapotu vozu a snažila se z ní sebrat části mozku. Později při výpovědi před komisí si na tento okamžik ale vůbec nepamatovala. Není divu, na prostém čoku křičila. Zabili mi manžela, ustřelili mu hlavu. <kly> po těchto slovech rozevřela ruku v bílé rukavice a znova vykřikla. V ruce mám jeho mozek. Agent Clinton Hill, který skočil do vozu a strhl Jackie na sedadlo, uvedl, že prezident měl v hlavě zřetelnou díru velkou jako mužská pěst. Guvernér Connelly byl též vážně zraněn, ale jak jsem mi říkal, přežil. Posledním doloženým zraněným byl svědek atentátu James Tegu. Stál ve vzdálenosti 82 metrů směrem vpřed od místa, kde byl prezident zasažen a byl odraženou kůlkou zraněn na tváři. Tolik v krátkosti záznam oficiální Warrenovy komise. Celou záležitostí se začal zabývat i státní návladní z New Orleans Jim Garrison, který velmi podrobně zkoumal celý velmi tlustý fascikl Vorenovy komise a začal být vůči jejím závěrům velmi skeptický a proto prováděl velmi pečlivé vlastní šetření. Jako impuls jeho dlouholetému zkoumání a ověřování svědeckých výpovědí všech dosažitelných svědků byl podzim roku 1966, kdy mu sdělil vlivný senátor za stát Louisiana Russell Long toto. Cituji. Ti chlapi z Vorenovy komise jsou úplně vedle. Nikde na světě byste nenašel člověka, který by byl takto schopen docela sám zastřelit Kennedyho. Garrison podle svědků našel i takové svědky, kteří byli v blízkosti eh, lidi, kteří byli v blízkosti údajného místa střelby, a nikdy nebyly ani FBI, ale ani komisí, Vorenovou komisí vyslechnutí. A ten tvrdí, jeden z těch, těchto nevyslechnutých svědků, že v průběhu atentátu bylo zcela prokazatelně vypáleno pět až šest střel dvěma nebo dokonce třemi střelci. Garrison pochybuje o tom, že Oswald na Kennedyho vůbec kdy vystřelil. K Oswaldovi, tedy Kliháru Oswaldovi, se ještě vrátím. Garrison tvrdí, že se jenom ocitl, tedy Oswald, ve špatnou dobu na špatném místě a pro svou minulost a politické názory se administrativě jako atentátník nejlépe hodil. Žil dlouho v Sovětském svazu, měl ruskou manželku a byl členem komunistické strany Spojených států. Podle Garrisona byl pouze obětním beránkem pro uklidnění veřejnosti. Grison tvrdí, že z budovy knižního velkostkladu střílela docela jiná osoba. Také byly nalezeny nábojnice zcela v jiném patře, než ve kterém byl zadržen Oswald. Druhým střelcem měl být také neznámý muž ukrytý za dřevěnou palisádou, lemující travnatý pahorek a třetí střelec měl střílet z další budovy a to z budovy dal Daltex. Garrison našel a vyslechl několik svědků, kteří byli v době střelby u pahorku a pod přísahou tvrdili, že za palisádou byl silně cítit pach střelného pachu. Podle odborníka na trhaviny bývalého armádního kapitána Ralfa Jarburuga nemohl zápac, zápach střelného prachu v žádném případě být cítit, být cítit u pahorku pokud by se střílelo jenom z knižního velkoskladu. A přítomný fotoreportér, jehož fotky oblekly celý svět, Garrisonovi potvrdil toto. Cituji. Kennedyho vůz zrovna zatočil doleva směrem k železničnímu podjezdu. Ačkoliv jsem se nedíval na budovu nad námi, velmi dobře jsem všechno slyšel. Střely přicházely podle zvuků výstřelů ze spoda a z pravé strany od travnatého pahorku. Nikdy bych netvrdil, že přicházeli pouze z hora. Zvuk, který je doprovázel, nenaznačoval, že byly vypáleny z místa výše položeného než ulice. Konec citátu. Fotoreportér nikdy nebyl předvolán před Warrenovou komisi. Garrison ve své knize uvádí své přesvědčení, že prezident Kennedy se dostal pod tak, pod tak zvanou křížovou palbu, Což je typické při útoku tří snajperů. <kly> na cíl je páleno z více úhlů, aby se zaprvé zvýšila pravděpodobnost úspěšného zásahu a zároveň, aby zkomplikovala nalezení jejich úkrytů. Podívejme se nyní na nejpravděpodobnější vyjádření střelby na Kennedyho, které v žádném případě nemohl provést jediný vlk samotář. Ale zcela evidentně se jednalo o naprosto přesně vymyšlenou a propracovanou akci skutečných odborníků. Takže průběh střelby o více střelcích. Za prvé, střela je posádkou vozu zaregistrována. Nikoho však nezasáhla a trefila pouze chodník. Vypálena byla buď to z texaského knižního velkoskladu nebo z budovy Del -Tex, za jejímž vnějším požárním schodištěm mohl být v úrovni druhého patra ukryt jeden ze snajperů. Za druhé. Střela, druhá ta, byla ta první střela, druhá střela, byla vypálena o dvě sekundy později, ale od dřevěné palisády a zasahla Kennedyho do krku. Lze se podívat na zapruderův dokument, okénko 188. Tam se Kennedy chytá oběma rukama za prostřelený krk. Třetí střela silného kalibru, vypálená ze šestého patra skladu knih těsně minula prezidenta a zasáhla guvernéra Connellyho dozad, proniká hrudníkem a vychází z těla ven v místech jeho pravé prsní bradavky. Čtvrtá střela, kolem níž panuje nejvíce dohadů a nejasností, měla být prý opět vypálena z budovy Deltex, Nacházející se naproti skladu knih a učebnic a údajně způsobila zranění na prezidentových zádech. Pátá střela byla vypálená z travnatého pahorku. Zasáhla prezidenta do spánku a vytvořila fatální frakturu lepky, přičemž vytrhla velký kus mozkové tkáně. Její náraz, opět velmi silný kaliber, prudce pohnul prezidentovým tělem dozadu a poté doleva. Právě genetická energie této, této páté střely. Mnoho svědků přítomných přímo na místě činu vyjádřilo přesvědčení, že tato střela byla vypálená zpoza dřevěné palisády. U silného kalibru je více zápachu střelného prachu po výstřelu. Šestá střela byla vypálena opět z budovy knižního velkoskladu, rozstříštila zápěstí guvernéra Connellyho a pronikla jeho levým sténem. Teorii, O střelbě spoza travnatého pahorku podporuje i svědectví Žilí N. Mercer, Mercerové, která chvíli před spácháním atentátu zastavila se svým vozem na kraji silnice nedaleko té dřevěné palisády. <těk> Viděla mu, že vystupujícího z dodávky jenž nesl cosi jako pušku ve speciálním pouze směrem k dřevěné palisádě. Tuto výpověď doplňuje další svědectví, a to Jean Hillové, která podobně jako později další svědek J. C. Price viděla i hned po střelbě rychle běžícího muže v nědem kabátu a klobouku směřujícího ke kolejím u železničního vyjadektu. <kly> Svědkyně Hillová stála v době atentátu se svou přítelkyní Mary Moormanovou na Delej placa, D. je jen několik metrů od místa, kde byl prezident Kennedy smrtelně zraněn. Tyto dvě světky měl vidět společně na snímku čísta, číslo 301 za, teda na okénku číslo 301 za Pruderova filmu. Zmíněného muže pak Hillová identifikovala jako Jacka Rubyho. Nicméně jeho přítomnost na Daily Plaza placa nelze zcela stoprocentně dokázat. O faktu, že jeden z výstřelů, jeho škůlka měla zasáhnout prezidenta do hlavy a prakticky ho zabít, vypovídá i chování řadových policistů, kteří byli rozestavěni podél celé plánované trasy prezidentova průvodu městem. Jakmile kolona míjela zmiňovaný travnatý pahorek a zazněla rána, tedy výstřel, rozběhli se policisté, ale i někteří ze svědků, tryskem právě k oné dřevěné palisádě. Toto spontánní chování nejen několika policistů, ale i svědků jasně svědčí o tom, že právě z těchto míst zazněl nejméně jeden výstřel. Toto chování, ale i spěch policistů, kteří ve velkém chvatu doběhli k palisádě a začali prolížet, nelze jinak vysvětlit, že jak oni, tak i několik přihlížejících museli z těchto míst slyšet výstřel. Zdali policisté za palisádou něco našli se neví, neboť jejich výslech nikdy nebyl zveřejněn. Další ze svědků byl to MS Holland, vypověděl, že kolonu sledoval ze železničního viaduktu a uvedl, <kým> že okamžitě po zaznění tří výstřelů se rozběhl kolem rohu, kde se viadukt napojoval na zmíněnou dřevěnou palisádu či plot, ale neviděl nikoho, kdo by z tohoto místa prchal. Podle zvuku střelby ale usoudil, že rány přicházely ze směru travnatého pavorku a navíc uvedl, že z tohoto místa zřetelně vidět, viděl vycházet dým. Svědků, kteří potvrzovali Garrisonovu teorii, bylo víc, jak vyplývá z uvedených faktů. Střelbu stranatého Powerku podporuje i již zmiňovaný J.C. Price, který stál v době střelby na střeše poštovního úřadu. K incidentu vypověděl toto. V oblasti železničního viaduktu jsem zaslechl několik výstřelů. Bylo jich asi pět. Poté jsem spatřil rychle běžícího muže, který, který směřoval k vozům zaparkovaným nedaleko železniční trati. Měl na sobě bílou košili bez kravaty a kalhoty v barvě kaky. Zdálo se mi, že měl delší tmavé vlasy a podle toho, jak rychle běžel, bych jeho věk odhadoval tak na 25 let. Držel něco v ruce, připomínalo mi to vysílačku, ale tím si jistý nejsem. Konec citátu světka. Teorie o tom, že střelců bylo více a že stříleli křížovou palbou s několika stanoviš podporují další svědectví. Popisují, že dokonce viděli pušku v okně knižního velkoskladu v šestém patře a jasně slyšeli výstřel. Další dva svědci, kteří sledovali průjezd prezidentské kolony z pátého patra stejného skladu, uvedli, že jasně slyšeli tři výstřely přicházející ze směru přímo nad jejich hlavami a jeden z nich, jménem Norman, uvedl, že jasně slyšel zvuky nabíjení pušky, ale i pát vystřelných patron na betonovou podlahu nad nimi. V budově byli i policisté. A ti okamžitě po prvním výstřelu zalarmovali kolegy, nacházející se nedaleko. Odhady času, kdy dalacká policie zablokovala všechny vchody do budovy, se pohybují v rozmezí od 12.30 do 12.50 hodin. Mezi touto dobou byl prokazatelně otevřen zadní unikový východ a budovu tak mohl v tomto časovém rozmezí prakticky nepozorován opustit kdokoliv. Ze 104 vyslechnutých svědků stojících na Daily Plaza, kteří slyšeli výstřely, 56 z nich uvedlo, že výstřely pocházely od budovy texaského knižního velkoskladu, 35 se domnívalo, že výstřely pocházely z travnatého Pahorku, 8 z nich uvedlo, že slyšeli výstřely jak z budovy, tak z Pahorku, a 5 z nich nedokázalo směr, odkud se výstřely ozvaly, přesně specifikovat. Podle závěru soukromého vyšetřování celého atentátu vyplývá, že se Garrisonovo zjištění naprosto odlišuje od oficiální verze, verze Warrenovy komise o jednom střelci, a to Lee Harry Oswaldovi. Podívejme se na, ujišť, na zjištěné jeho chování tak, jak bylo oficiálně uvedeno. Tento pozdější hlavní obviněný pracoval v texaském knižním velkoskladu od 16. října 1963 jako posilový brigádník na předvánoční období. Tak, a nyní uvedu jedno ze zásadních svědectví, které ovšem nebylo Vorenovou komisí vůbec vzato v potaz. Svědek, pracující ve velkoskladu, ale nikoli vznámý nebo kamarád Osvolda uvedl, že přibližně 90 sekund, tedy 1 minutu a 30 vteřin po atentátu, viděl Osvolda v malé jídelně ve druhém patře budovy jak v klidu popíjí coca colu a pojídá sírový sendvič. To znamená, podle Warrenovy komise, že Lee Harvey Oswald musel v rozmezí jedné a půl minuty stihnout vypálit tři rány z pušky na prezidenta, ukrýt pečlivě pušku mezi krabicemi, seběhnout čtyři patra směrem dolů, neboť v této části budovy výtah nebyl, koupit si v jednom z automatů kolu a ve druhém sendvič, usadit se u stolu na opačné straně jídelny, než se nacházely oba automaty, a ještě sníst polovinu sendviče a vypít půl plechovky koly. Prvním policistou, který po atentátu vstoupil do budovy, byl policista Marion Baker bylo přesně 12 hodin 32 minut. Ve vstupní hale spatřil ředitele podniku Roje Trulliho, Trolli, kterého se zeptal, kde jsou tu schody nebo výtah. Ředitel mu sdělil, že výtah je až ve druhém patře. Když do patra dorazili po schodech, spatřili Osvalda, jak vychází z kantýny. Bylo 12 hodin 33 minut. Policista Baker na něho hned zavolal. Hej, vítám, pojďte sem! Oswald se v naprostém klidu otočil a šel k policistovi. Ten se zeptal Truliho, tedy ředitele, zdali zde tento člověk pracuje a ředitel to potvrdil. Takže se oba muži o Oswalda přestali zajímat a běželi k výtahu na druhou stranu patra a vyjeli do šestého patra, odkud se střílelo. Policista Baker v Warrenově komisi sdělil, že Oswald byl naprosto klidný a nejevil ani nejmenší známky nervozity, a to ani ve chvíli, kdy na něho zpočátku namířil revolver. Oswald poté opustil budovu dříve, než ji policie naprosto uzavřela. Byl jediným zaměstnancem, a to byla jeho chyba, který po atentátu budovu opustil, a ředitel tento fakt sdělil policii. A tím byl Oswaldův osud spečetěn. Stal se jediným podezřelým z atentátu na prezidenta Kennedyho. Podle policejního trasování pohybu Osvolda se ale najednou začal chovat divně. Předtím byl naprosto klidný. Podle policie, spolupracující s Vorenovou komisí, ve 12.40 Oswald nastoupil do městského autobusu. A teď se podíváme na to, jak vypovídají velmi často lidé pod masivní mediální masáží. Upozorňuji, že policista Baker, který vypovídal před Warrenovou komisí pod přísahou, uvedl, že Oswald byl klidný a podle jeho mínění nemohl stihnout od patra, kde se stílo se seběhnout a najíst se. A tak dále to už jsem říkal. Policisté a to všude na světě a v každé době jsou školeni na to, aby si při vyšetřování jakýchkoliv případů všímali podrobností. Policista Baker nebyl jiný. Ve své výpovědi neuvedl naprosto nic o zvláštním oblečení nebo dokonce o tom, že by byl potrháný nebo zakrvácený. Takové zjištění by školenému pozorovateli policistovi nemohlo ujít. Ale on o tom neřekl ani jediné slovo a ani ředitel velko, velkoskladu truly. Neřekl, když viděl, viděl odcházet z jídelny Osvolda, ani jediné slovo o tom, že by byl potrhaný. A špinavý, natož zakrvácený. A teď uvedu svědectví ženy, která se přihlásila až po delší době od činu. Zdůrazňuji ve 12 hodin 34 minut spatřil policista Baker poprvé Osvolda. Ten pak nastoupil ve 12 hodin 40 minut do městského autobusu. A tam jej údajně spatřila jakási Mary E. Bledsová. U komise řekla toto. Oswald nastoupil. Vypadal jako blázen. Rukávy mu plandali. A nyní ono plandání znázornila rukama a pokračovala košili mě roztrhanou, nevyspravenou s dírou. Byl špinavý a dívala jsem se raději jinam. Nechtěla jsem, aby poznal, že jsem ho spatřila a tak jsem koukala ven. Někdy v tom okamžiku řidič řekl, že právě zastřelili prezidenta Kennedyho. Jistě se jste, vy posluchači naši, sami zjistili veliký rozpor u obou svědectví. Zatímco školený policista o Oswaldově oblečení neřekl ani slovo, Znamenalo to, že bylo obvyklé pro tuto dobu a jeho pracovní zařazení. Pokud by měla pravdu světkyně, vypovídající mnohem později, jak je tedy možné, že školený policista si roztrhaného oblečení Osvalda nevšima? Pravdou je nejspíše to, co říká policista, a paní si jednoduše pod vlivem masivní mediální propagandy, aby národ uvěřil v jednoznačnou vinu za atentát podání Osvolda, Vybájila vlastní představu o atentátní kovina prezidenta. Ale pojďme v trasování dále, abychom poznali, jak se po zabití prezidenta choval jeho údajný vrah. Byl velmi silný provoz. Autobus jel pomalu, a tak Oswald o dva bloky dále po trase autobusové linky vystoupil a vzal si taxíka se kterým dojel ke svému bydlišti na adrese 1026 North Bakery Avenue. Do svého bytu přišel přesně ve 13 hodin. O tom vypovídala, a o tom vypovídala další žena domovnice Erlín Robertsová. Řekla Warrenově komisi toto. Doma si jen oblékl kabát a vyšel z bytu. Šel velice rychlou chůzí, takřka běžel. Je pak byl, dle dalšího světka, viděn na blízké autobusové zastávce a podle další svědecké výpovědi byl pak spasen v rezidenční čtvrti Oak Cliff v ulici 10. Avenue, která byla zhruba 1300 metrů, tedy 1,3 km vzdálená od jeho bytu. Podle závěrečné zprávy Warrenovy komise se potom událo následující. Zde jej spozoroval strážník Tipit a promluvil na Oswalda skrze okénko svého vozu. Pak vystoupil a chtěl s Oswaldem dále hovořit, ale ten, dle oficiální verze, měl vytáhnout revolver Ráže 38 a chladnokrevně typita zastřelil hned čtyřmi ranami. Měli to potvrdit dva svědci, ale nebylo nikdy a nikde uvedeno ani jejich jedině jméno. V tomto bodě již u Vorena existovaly důvodné pochybnosti, že se skutečně jednalo o Osvolda. Podle očité svědkyně tohoto činu, Agila Klemoncová uvedla, že stála na rohu desáté evénu, tedy velmi blízko, a sdělila pod přísahou, že muž střílející na policistu Typita měl krátce střížené vlasy a byl vysoké a statné postavy. Oswald byl malý, hubený a měl delší tmavé vlasy, takže se na něho tento popis naprosto nehodí. Nicméně na tuto výpověď a komise nebrala zřetel a nebyla uvedena v oficiálním zápise. Další významnou pochybnost do případu vnesl policista Gerald Hill, který komisi sdělil, že po chvíli po zajištění Oswalda u něho opravdu našli revolver, Odpovídající ráže, ale byl zajištěný a měl plnou nábojovou komoru. Kdy a kde by mohl vyhodit z bubínku prázdné nábojnice a bubínek dobít, komise neuvedla. A další podivnost. Na místě vraždy policisty Tipita byly nalezeny dvě vystřílné patrony místo oficiálních čtyř, jak zněl závěr komise. A navíc se ráže výrazně lišila od Osvoldova zajištěného revolveru a poslední námitka policisty. Jak by se na místě činu, říkal ten policista Hill, mohli najít prázdné nábojnice z bubínkového revolveru, když ty po výstřelu zůstanou uvnitř bubínku. Na to opět komise nereagovala. A já jen dodám, jenom automatická pistole, nebo poloautomatická pistole, nikoli bubínkový revolver, vyhazuje po výstřelu prázdné nábojnice ven. A jdeme dál. Po této vraždě policisty měl Oswald jít do kina, ale nekoupil si stupenku, což vedlo 22-letého zaměstnance prodejný stupenek k tomu, že na Oswalda zavolal policii. Policie přijelala 13 hodin 45 minut a přímo v sále osvolda zatkla. Ten měl údajně na policistu vytáhnout opět svůj revolver a poslouchejte podrobně a pozorně, ale policista Morris M. McDonald uvedl, že on zabránil Oswoldovi ve slbě tím, že mu vložil mezi kohout a bubínek tenkou blanku kůže, jež se na lidské ruce nachází mezi palcem a ukazovákem. Vážení posluchači, kdo vlastníte revolver? Zkuste co nejrychleji, nežli se stačí zmáčknout spoušť, <kly> vložit onu zmiňovanou blanku mezi ukazovákem a palcem, mezi bodec spouště a bubínek. Tak rychle to prostě nejde celá výpověď policistě je naprostý nesmysl. A navíc, většina revolverů bubínkových má tak silné pero, že by ten hrot po výstřelu tu tenkou blanku kůže prorazil a stejně by to vystřelilo. Zkrátka Oswald byl obviněn z vraždy prezidenta Kennedyho a policisty Typita. Po celou dobu opakoval na otázky, proč zastřelil prezidenta a policistu tato slova. Naprosto nechápu, o čem celé tohle je. Sebrali mě asi jenom protože jsem žil v Sovětském svazu. Jsem jenom obětní beránek. Schrňme si tedy fakta. Bezprostředně po výstřelech s Oswaldem hovoří policista a nic nevzbudilo jeho podezření. A to ani oblečení. Fakt číslo jedna. A teď fakt číslo dvě. Pokud se při prvním setkání s policií choval naprosto klidně, a stejně klidně se choval potom v autobuse, neboť kromě oné jedné zmiňované také svědcině, si ostatní cestující Osvalda vůbec nevšimli a nikoho roztrhaného a špinového v autobusu neviděli, jak zjistil uh, Garrison. A fakt číslo tři. Proč by Oswald střílel na policistu? A zároveň se vkrádá další otázka. Proč by vlastně měl policista oslovit muže normálně a klidně jdoucího pochodníku? <kly> Vypadá to, že se jednalo o úplně někoho jiného. A mohl bych uvést ještě několik dalších faktů svědčících o tom, že Lihárvi Oswald vrahem nebyl. A další podivnost. V USA, kde chodí advokát za zadrženým co nejdříve a musí být mu být přítomnost povolena, Oswald o tuto možnost přišel a až do 24. listopadu opakoval při všech výsleších, že nic neprovedl. Zároveň uvedl, že pravda výjde na povrch až při soudním procesu, kdy mu budou muset obhájce povolit. Ten den, 24. listopadu, měl být Oswald převezen z Dalaské vazební věznice do Dalaské okresní věznice. K útoku na něj došlo v podzemí věznice, kam veřejnost nemá normálně přístup ale v tomto případě byla udělena výjimka. A na Osvolda čekal celý houf fotografů a novinářů a filmařů. A pak se v 11 hodin 20 minut objevil v houfu, houfu policistů Oswald v poutech. Z přihlížejícího davu námle náhle vystoupil 52-letý Jacob Rubinstein, všeobecně ovšem používající nežidovské jméno Jack Ruby. S výkřikem zabil si mého prezidenta, ty kryso! Vytáhl z kabátu revolver a z blízkosti střelil Oswalda do břicha. Velmi, ale velmi zajímavý byl výkřik jednoho z eskrutujících policistů, který je zaznamenám na filmu. Na filmu. Vykřikl i hned po srbě. Jacku, ty skurvy synu! Co tato slova znamenají? Jediné, policista. Jehož jméno ve Vorenově komisi uvedeno vůbec nebylo. Musel Jacka Rubyho dobře znát že by byl návštěvníkem rubyho nočního klubu Karusel, to se nikdy nezjišťovalo a nezjistilo. Lihárvy Oswald utrpěl průstřel v oblasti Dutiny Břišní s následným masivním krvácením z poškozené mezenterické tepny. Okamžitě, jako by byla sanita pro podobnou příležitost připravena, byl odvezen během minuty do nemocnice Parkland Memorial Hospital ve které dva dny předtím zemřel prezident Kennedy. Lee Harvey Oswald svému zranění podlehl ve 13 hodin 7 minut. Jack Ruby uvedl, že zabitím vrha prezidenta chtěl ušetřit vdovu od útrap, kterými by musela projít při procesu s vrahem jejího muže prezidenta. Jenže již tenkrát a také téměř okamžitě mnoho komentátorů uvedlo, že jediným úkolem Jacka Rubyho bylo odstranit Osvolda, aby nemohl stanout před soudem, aby pravda o atentátu nevyšla najevo. Jack Ruby byl dne 13. dubna 1964 odsouzen za svůj čin k trestu smrti na elektrickém křesle a nepomohla veškerá snaha jeho renomovaných a drahých obhájců že nebyl v době svého činu příčetný. Ruby se však opět na radu právníků odvolal. Ale ještě dříve, než vůbec mohl začít nový odvolací soudní proces, Jack Ruby zemřel na pokročilou, rak... pokročilou rakovinu plic 3. ledna 1967. Velmi zajímavá slova vyšla najevo ještě v době jeho věznění, když tehdy řekl do médií. A byl to přímý přenos, takže se to nedalo v podstatě e, smazat. Řekl toto. Svět se nikdy nedozví pravdu o atentátu. Jinými slovy, moje pravdivé motivy. Na neštěstí ti lidé, kteří tím tolik získali a kteří měli silný motiv mne dostat do této situace, nikdy nedovolí, aby skutečná pravda spatřila světlo světa. Tolik vrah Lee Harvey Osvalda, Jack Ruby. Jack Ruby příliš penězi neoplýval, spíše byl víc zadlužený a úvěry splácel jenom horko těžko. Po jeho smrti se však najednou objevilo jeho ohromné dědictví, ze kterého jeho rodina mohla spokojeně dlouhodobě žít. Kde se asi tolik peněz vzalo? Když předtím si musel vzít na provoz svého baru úvěr. A to opakovaně nebyl přinucen údajný komplic policie k tomuto činu s příslibem beztrestnosti a za peníze? To nevíme. Kvůli atentátu na prezidenta Kennedyho bylo v průběhu dalších let vytvořeno ještě mnoho a mnoho komisí. Všechny, až na vyšetřování státního návladního Garisona nakonec stejně dali zapravu té první Warrenově komisi a potvrdili, protože museli, že vrahem byl vlk samotář Lee Harvey Oswald. Ovšem státní návladní Garrison po celý život tvrdil na základě vlastních a opravdu pečlivých vyšetřování, že Oswald vrahem nebyl a jeho smůla byla, že byl v nepravou chvíli na nepravém místě a navíc měl z několika letého oficiálního pobytu v Sovětském svazu za manželku Rusku a byl členem komunistické strany USA. Ideální vrah prezidenta Spojených států, že? Takže jak to vlastně bylo, podle Garrisona? Vraždu prezidenta Kennedyho má na svědomí tehdejší šedá zóna. Dnes ji nazýváme Deep State. Kennedy jako kandidát Deep State zpočátku přesně plnil zadání, které plnit měl, tedy vyostřoval studenou válku a nenávist k sovětskému svazu v Americe. To bylo v pořádku, proto byl dosazen na prezidentskou funkci. Jenom, potom, Jenomže potom se utrhl za řetězu, dalo by se říci. Využil své obrovské popularity a chtěl zbavit Deep State absolutní moci nad státem tím, že by eliminoval Federální rezervní fond FED. Proto začal tisknout své červené dolary a chtěl přejít ze soukromé tiskárny FEDu na státní tisk peněz čímž by získala prezidentská administrativa mnohem více moci. Probíhalo několik jednání kvůli této záležitosti, ale Kennedy byl vůči Deep State neústupný. Dokonce ustál i aféry na něj s nasazenými herečkami Audrey Hepernovou a Marilyn Monroe. A to Deep State nečekal. Spíš čekali, že mu udělá Jacqueline Kennedyová ze života peklo. Pak se o ní ještě zmíním. Teď dokonce asi ani nekonal ten rodinný rozraz. Jackie moc dobře věděla, co se od ní čeká, jak se má chovat. Byla taky pořádně vycvičená. Nebyl jistý a zaručeně ani impeachment. Nemusel by výjít. A tak musel přijít na řadu atentát. Vysoce kvalifikovaní agenti jej pak provedli a administrativa, opět nyní poslušná, vše zakryla a měla i vyníka osvolda. Národ si poplakal, posmrtně se stal prezident Kennedy americkou ikonou a vše šlo dál svou vlastní cestou. Tak tohle tvrdil státní návladník Garrison. A není divu, že svou knihu napsal s mnohaletým spožděním a to až když byl v důchodu. Jinak by totiž nemusel dopadnout dobře. I tak byl médií dehonestován a zesměšňován, a většina veřejnosti stejně raději věřila oficiální propagandě, protože to bylo pohodlnější a nic špatného jim nehrozilo. Ale popravdě řečeno, dodnes platí slova Jacka Rubího. Skutečnou pravdu o atentátu na Kennedyho se svět ještě nedozvěděl a pochybuji, že někdy vyjde na povrch. A ještě jedna velmi důležitá indicie. John Fitzgerald Kennedy se netajil svým odporem k CIA. <kly> Zvláště pak za vedení jednoho z největších válečných štváčů, jejího ředitele, Alena Dallese. Kennedy po neúspěchu v západ v zátoce sviní tuto akci zdědil a podepsal až po silném nátlaku, prohlásil na adresu CIA. Nejraději, by, nejraději, bych si rozbil na tisíc kousků a rozfoukali po větru. A ještě jedna záhada ohledně atentátu. Je velice podivné, že onoho 22. listopadu ve 12 hodin 32 minut, tedy pouhé dvě minuty po atentátu, došlo ve Washingtonu DC k totálnímu výpadku naprosto všech telefonních linek. Výpad, výpadek trval víc než hodinu jenom linka ředitela FBA Edgara Hoovera, dalšího ze zmetků, zůstala po celou tu dobu záhadně funkční. Není to další indicie? A to ještě není s těmi podivností vše. Existovalo svědectví, podle kterého byl policista Typit, údajně zastřený právě Osvaldem, viděn dva dny před atentátem, to je 20. listopadu 1963, ve společnosti Osvalda v jedné z láských restaurací. Proč? O policistovi Tipitovi byl známo, že udržoval čilé styky s mafií, zejména pak s lidmi z okruhu Jacka Rubioho, se kterými se velmi dobře znal. A teď se podívám na záhadné postavy na náměstí Daily Placa. Tato fakta byla svědecky a některá z nich i fotograficky potvrzena z místa činu. Vše je uvedeno v, uvedeno v knize Jima Marse s názvem Křížová palba, komplot, který zabil Kennedyho, která vyšla až v roce 1989, uvádí, že existuje podezření týkající se Jerryho T. Belknapa, zaměstnance novin Dallas Morning News, kterého krátce před příjezdem prezidentské kolony, bylo to ve 12 hodin 15 minut, postihl epileptický záchvat a to nedaleko rohu ulic Houston a Elm Street. Podle spekulací měl Belknap záchvat jen předstírat za účelem odvedení pozornosti policie, aby tak skuteční pachatele atentátu mohli v klidu zaujmout střelecké pozice. A skutečně, policisté ho nechali odvést do stejné nemocnice, kde později byl i prezident Kennedy, jenomže vůbec neexistuje jediný lékařský záznam o jeho ošetření, což je v USA ze zákona povinnost. Sám. Belknap to vysvětluje tím, že právě ve chvíli, kdy čekal na lékařskou prohlídku, dorazil vůz s těžce zraněným prezidentem a nastal zmatek. A jemu se prý zatím udělalo lépe, a tak se sebral a odešel pryč. Není to podivné? Navíc, když tento muž předtím nikdy, ale ani potom, nebyl na epilepsii vůbec léčen, nikde neexistuje o tomto faktu ani jediný záznam. A další podivný fakt týkající se atentátu. Není známá role muže s deštníkem, který je zřetelně vidět na filmu natočeného za průderem. Po celá deset, za celá desetiletí se nevypátralo, kdo to byl a proč se choval tak, jak se choval. Stál těsně vedle vozovky a ačkoliv ten den bylo krásné a slunečné, teplé počasí, držel tento muž v ruce otevřený černý deštník, přičemž, jakmile projížděla kolona Prezidenta, kolem něho jej opakovaně rozevíral a zavíral. Je to vidět na filmu. Soukromý vyšetřovatel atentátu Robert Groden vyslovil ve své knize dvě hlavní otázky. Měl snad být tento deštník formou vizuálního signálu, který případným střelcům dával pokyn k zahájení palby? A druhá otázka. Nebyl tento deštník dokonce nějak maskovanou, důmyslnou zbraní? I hned po atentátu, tento muž, podle filmu, Deštník složil a usedl na obrubu ke dvěma dalším mužům. Chvíli spolu hovořili a pak se rozešli každý jiným směrem. Podivných faktů vzhledem k atentátu na prezidenta Kennedyho je však ještě více. Ale o nich si budeme povídat, vážení přátelé, zase až za týden. A věřte, že tam těch faktů, záhadných faktů, je víc než dost. Takže závěr vyšetřovatelů, že vraždu si objednal americká šedá zóna, tedy Deep State a Fed za pomoci FBI a CIA je víc než pravděpodobná. Ale jak říkám a jak to řekl Jack Ruby, pravdu se svět asi nikdy nedozví, anebo až tak dlouho potom, že my tady už dávno nebudeme. Takže příští týden se těšte na další velmi zajímavý povídání o atentátu, podivnostech při atentátu na Kennedyho a podíváme se i na další záležitosti. Ode mne je to dneska vše. Přeji vám hezký další poslech.